Ahoj všem, máme tu další vánoční vlog a protože je dneska 5.12., tak to znamená jenom jediný. Že dorazí Mikuláš. Klasicky si vezmeme čokoládu z našeho čokoládového kalendáře. Je furt dobrá? Pořád je dobrá. A když už jsme u těch čokolád, tak si hned k snídani uděláme takovou speciální čokoládovou... bombu. Jo, doslova. Přípravu budeme potřebovat hrníčky. Dva. Tady nějaký tyhle ty kulatý věci. No takovou formu prostě gumovou. Potom tady to nalejvátko na mlíko. Tomu říká konvička, sklenička, nádoba, číše. Číše. Já nevím. Čokoládu, kakao. Mini marshmallowky. A? Mlíko. První ze všeho si uděláme horkou čokoládovou lázeň. Budeme v ní rozpouštět čokoládu, takže do jedné mísy dáme horkou vodu, vezmeme druhou mísu a do ní budeme dávat tu čokoládu. Když to tady možná budeš mnohem díl, než kdybys to krájel. A budeme míchat a prostě čekat, až se čokoláda rozpustí. Kocoure, ty jsi tady šel projít zase, jak na promenádě. Kocoure, ty jsi tady jak kožešina. Ty se tady roztahuješ, zabral si nám tady natáčecí spot. Jinak takhle za ním vypadá ta čokoláda, zrovna moc to netaje. Ale nevadí, počkáme, máme času dost. Počkej, stromeček. Stromečku, rozsviť se. Kocoure, vyměnil by si spod za mističku mlíka. Ty se šlínej se i zvednout. A pak, že kočky nepijou kravský mlíko. Ale furt si teda nějak jako neuhnul. Já myslela, že když ti dáme mlíko, tak teda... Musíš to posunout jinam. Mlíko odjíždí. Kocoure neodjíždí. Čokoláda ne a ne se rozpustit, ale prostě to nechci dělat z těch čokolád na vaření nebo čokolád určených k tomu, protože mi prostě nechutná. Tohle je jediná čokoláda, která mi relativně chutná, takže to chci z ní a budu tady čekat, i kdybych tady měla čekat do štědrýho dne. Jo, ne, jestli to nevadí. To je možná, jak jsme ve vyšší nadmořské vejšce. Já si spíš myslím, že to je nějaký zákon schválnosti. No to jsi tu hru zákon schválnosti? Jo, teď jsem na to myslela. To byla Libova. Najdeme ji s tím Santou. Já jsem uměla, ale hodně dobře. Jo. A ty jsi čítovala, ty čítuješ úplně na všech hrách. Konec se přeci jenom povedlo, byla to jen otázka trošky času a víc horký vody. Ani to netrvalo, sice už je teda 7. prosince, ale teď musíš rychle, než to zase stuhne. Jo. To takhle rozetřeme, aby to bylo hezky v krajích až nahoru. Nesmí ta čokoláda být moc tenká ani moc tlustá, aby to potom šlo vyklopit a zároveň, aby to neprasklo. To si můžeme v podstatě vyrobit kinder vajíčka. No, jakoby jo, no. To co nejrychlejš dáme do mrazáku, aby nám to co nejrychlejš stuhlo. Asi po 20 minutách vyndáváme z mrazáku. Vypadá to, že už to jako docela zatvrdlo. Já se bojím. Už to prasklo. Jo. No, trošku se to rozkřáplo, ale v rámci možností to drží. Jo, ten je dobrý. Víte, co mě hrozně rozčiluje? Že všechny tady ty formy na všechny ty silikonové na to pečení jsou oranžový. Já bych chtěla bílou, chtěla bych černou, chtěla bych bežovou. Nebo šedou a všechny jsou prostě oranžový. Taky mě to rozčiluje. Abych pravdu řekl, taky si mě něco na tomhle světě rozčiluje. Tak jsou to oranžový silikonové formy. Teďka si rozdělíme marshmallow do jednotlivých kuliček. Ještě než tam dáme marshmallowy, tam musíme dát do každého toho lžíci kaká, nebo vlastně dvě. Kolik jich chceš? Jeden? Ne, víc. To abyste viděli ještě takhle zblízka, vlastně se to dá do polovičky a tady tou druhou částí se to pak takhle připeče, jakoby přiklopí. Chryso, nečum. Chudák. Já jsem si dělal srandu. Podívej, jak je uražený. Není, on ví, že to byla sranda. On taky dělá takovýhle vtipky na mě občas. Teď přijde na řadu to úplně nejhorší a to slepení těch kouliček. Ještě si tady teda zároveň necháme ohřát mlíko. Teď oni už trošičku jako změkli, takže tady jenom decentně jakoby nahřejeme a teď to takhle přiklopíme. Asi spíš ne. To bude taková trošku povadlá koulička, no nevadí. Až jsme moc čekali. To už je tak rozteklý, že to rovnou přiložím. Ukázkový dílo, opravdu. Já myslím, že bychom mohli pracovat v továrně na kinder vajíčka. Dáme tady tu kouli dovnitř. Hele, ještě, že je splaskla. Kdyby byla velká, tak by se tam ani nevešla. No a teď se má stát to, že když to zalejeme, tak se to takhle krásně rozpustí. Dobře to vypadá, ale... Tady vám takhle ukážu ještě detail na kakao. No a teď to jdeme ochutnat, jestli to za to stojí nebo ne. Je to moc dobrý.
Je. Ale ty marshmallowy vůbec nechutnají v marshmallowy. To jsou takový speciální přímo do tady těch kakaí a čokolád. A teď si jdeme zahrát tu hru, o které jsme mluvili. Zákon schválnosti. Nevím, jestli si někdo z vás pamatuje, jestli jste tady tu hru taky hráli. No, když si jsou mladší, tak podle mě už ne. Protože super hry jsme hráli my, protože nám nic jiného nezbývalo. Jediný, co doufám, že jste to teda vůbec na... Jo, načetlo. Ono je to hrozně rychlý. Počkej, tam musím dát to. Dřevo? Nestihl jsem to. Jak to? Coure, ty jsi přišel podívat. Jak to bylo? Já už si to nepamatuju. Noviny tam byly. No a zapal je. Jo, dřevo, rychle to zapal. To jsem to nestihl. No tak znova, pozdě. Protože potřebuju myš, já si jdu pro myš. Po 159. co jsme si to tady zahráli. Šutry mu dáme do cukroví. Yes. Dej benzín do zapalovače. Past. Když chudák Santa, on přinese prostě dárky a dostane takovouhle bídu. Yes. Miluje to kačko. Já štvaný. On vyhodil Santu z domov. Počkej, teď ještě. A přejede ho. Tyrak. Nestihli jsme teda úplně všechno, ale aspoň v rámci možností jsme se na hodně věcí vzpomněli. Respektive já jsem si trošku přečetla čítičky dole. Teď když už jsme u toho Santy, kterýmu jsme dělali na schvály, tak jsme si vzpomněli, že bychom vlastně mohli napsat dopis Santovi, Ježíškovi, vánočním skřítkům, dědovi Mrázovi. Záleží prostě, čemu člověk věří nebo kdo k němu chodí. Existuje mnoho způsobů, kterými můžeme dopis napsat, buď to můžeme třeba napsat jenom propiskou, nebo to můžeme nakreslit obrázkama. Já jsem vždycky nebo kreslil to... obrázky. Jo, já jsem vždycky tiskla. Jakože jsem si vytiskla, co si přeju, aby se náhodou třeba jako někdo nesplat. Podle mě dnešní děti už posílají rovnou e-mail. Odkaz. Napište nám do komentářů, jestli ještě píšete no, dopis Ježíškovi. Jakým a... způsobem? Jakým způsobem píšete dopis Ježíškovi? To mě fakt zajímá. Milý... Nepiš to tak hnusně, k tobě nikdo nepřijde. Snaž trochu, ne? Ale já chci, aby viděl Ježíšek, že jsem real, že se nesnažím jenom kvůli tomu, že chci nějaký dárky. Dopisy máme napsaný, ukazovat teda nebudeme, protože jednak je to každý věc, co si přeje je a jednak dokument. Bychom vyzradili tajemství a pak bychom nic nedostali. Máme to zavázaný mašličkou a teď to místo na okno dáme do stromečku, protože to bude takový hezčí. Samozřejmě musíš být... No, teď už ti ho nenajde nikdo. Skvělý. Aby to náhodou tady nezapomněl. Ne, já to dám tady vedle tebe. Vrátili jsme se zpátky do kuchyně, protože právě přichází Mr. Andy Coconut. Což znamená jediné pečení perníčku. 3 dny odleželo těsto v lednici, takže teďka ho můžeme rozválet a můžeme vykrajovat. Máme tady 2 zdobící pasty, takže se budeme muset střídat. Máme tady spoustu vykrajovátek a pojďme si teďka vybrat, co kdo chce mít vykrájenýho. Vybíráme primárně vánoční. Vánoční kolečko. Každý zná vánoční kolečko. Niko, kolečko je o tom spousta pohádek o vánočním kolečku. A zase je tady prostě oranžový silikon. Proč to nemůže být jinak barevný? Já si pamatuju, že jsem přesně jinou barvu nesehnala. Takže Niko zpomouční vál. Andy válet. No, tak to jsem dostala to těžší. Precizně, takhle pracuji. To je na návštěvě, takže budeš dělat to nejtěžší. Tak hele. Co? Jsi to udělala? O 150 let později ještě pořád nemáme rozválený to těsto. Je to trošku náročnější, ale a teď to takhle natočíš a no takhle to držíš. To naučil. Tak těsto máme rozválený, vypadá dobře a kvalitně, akorát ty kusy hřebíku. Minule, jak jsme říkali, že se to vstřebá, tak se to nevstřebalo. A teď se pojďme vrhnout na vykrajování. Udělám tím třeba stromeček. Já chci kocoury. Dáme tady všechny na tu plochu. Ne, budeme to dělat, aby byly stejné. Já bych nedělala. Hezčí bude, když budou každý jiný na tu plochu. To si nemyslím, že bude hezky, když budeš mít vždycky řadu, víš? Až tak mě to. Jak se jmenuje ten kanál, kde tohle vyšlo? Jak se jmenuje? No, tak si to udělej podle sebe. Tady můžete i vidět, jak se nám za prvý vešly všechny vykrajovátka, ještě zbylo místo a za druhý, jaký všechny vykrajovátka my letos použijeme. Napište nám potom do komentářů, jaký vykrajovátka děláte vy a jaký máte nejradši. První plech máme hotovej. Kočka si neutřela zadek. Super. Má zaražený trn v botě. Ryba má oko on fleek. Trouba je předehřátá, takže můžeme vložit první várku perníčku. První várku perníčku máme hotovou, teď ještě rychle na vrchu potřeme, aby byly lesklejší, jsou krásný. Který stále potírá. Já připravuju další várku perníčku. Dáváme další várku do trouby. Ty jsi takovej pomocník náš šikovnej. To je novej šéf kuchař. Perníčky už máme teda hotový. Vypadají úplně krásně, myslím, že se povedly. Jsou i hezky křupavý. Kocour. Ježek. Je
čas zdobení a já si právě připadám, chodili jste taky se školkou zdobit perníčky před Vánocema. No a já jsem teď asi paní učitelka, protože na mě ty budeš hodnotit, kdo má lepší, tak se budeme střídat. Začíná nechte perníček. Mi ješky a kočky. Začíná soutěž, kdo bude mít hezčí, ohodnotí se tady. Andy, ty podvádíš. Co je? Andy tady má Pinterest otevřený. Já ho obkreslím celý dokola, to je trošku náročnější, ale já věřím, že to zvládnu. Zdobení perníčku v plném proudu, tady je můj ježek, můj kocour. To se trošku nepovedlo. Tady má Andy dva perníčky. Měla být vločka, ale tady ten je moc hezký. Většina perníčku už je ozdobená, tady můžete vidět všechny Nikosovy perníčky. Tady je vánoční hvězda. Tady je nějaký ježek. Kocour v botě. Tady jsou vlastně, co dělala Andy, některý i co jsem dělala já. A tamhle to doděláme později, protože už nás všechny bolí ruce. A odborná porota neboli Nikos a jenom Nikos rozhodnul, že první místo za perníčky vyhrává on sám. Jenom bych ráda zmínila, že nikdo jiný nehlasoval, jenom Nikos. Tak jsme zase v kuchyni. Ale tak jako k těm Vánocům to patří, vlastně celý Vánoce jsou jenom o tom, že pořád vyváříte, vypejkáte a děláte strašně moc jídel. Jdeme dělat trdelníky. Jediný, co tak my nemáme takovej ten grill, ve kterým se ty trdelníky dělají, nebo takovej ten den. Máme tady akorát takový rorky, na kterých se dělají tady ty trubičky, nebo ty kremrole. Teďka to těsto, ze kterého budeme trdelníky dělat, je vlastně úplně stejný jako třeba buchty, nebo jako třeba bánočka, kterou si uděláme příště. Nebo... prostě je to klasický kynutý těsto. Dobrý perníček, výborný. Jsou hezky křupavý, co? Mm. Nikol se nakonec vrátil ještě k perníčku, máš ho zdobit. My teda jdeme dělat ten trdelník. A dobrý jsou, fakt jsou dobrý, jsou křupavý krásně. Dáme 250 gramů hladký mouky. Teď tady si uděláme takovej dělíček. 75 ml mlíka. Do toho nadrobíme půlku droždí. Hlavně s kokonatem, který tady tak jako zírá. Tak, jsem to? Ty jo, něco dělám. A lžíci cukru tam dáme, aby to líp vykvasilo. No do toho hrábni. Jo, držíš mi to moc tak jako... Prosím tě, já si to podržím. To je taková... Do toho mlíka. A teď ten kvásek s tím mlíkem tak jako trochu jako vykvedlám. A teď to dáme do Nikosovy kynoucí místnosti. Kvásek nám docela vykynul, takže můžeme pomalu pokračovat v přípravě. Střídání stráží. K tomu, co máme hotový, teda přidáme jedno vajíčko, můžeme klidně použít to, co nám zbylo z perníčku, co tam bylo. Úsporný, to se mi líbí. Uh-huh. Kapneme tam trošku vanilkového extraktu, nasypeme trošku vanilkového cukru, trošičku citronový kůry, můžeme i decentně trochu skořice, pokud máme rádi, a dáme do robota zamíchat. Nebo zamícháme ručně. Když jsou ty Vánoce, dáme to do robota. Dobře. Dáme hnětací nástavec. Je, počkej, já jsem zapomněla máslo. Ještě tam teda dolejeme to máslo, který jsem tam zapomněla tak nějak. Nezapomněla, teď jsi vzpomněla. Čas, ale málo. Nebuď na sebe tak tvrdá. Opět si rozděláme pečící vál. Mně normálně přijde, že za tyhle Vánoce ho rozdělávám snad víckrát už než za celý svůj život. Pomoučníme si vál, aby se nám to dobře zpracovávalo. A tvým úkolem bude to těsto zpracovat, protože já bych si zničila nechty. Počkej, to už je moc tvrdlý. Niko, tam už je moc mouky. Udělal jsi z toho teda trošku šuter. Jsem zvědavá, jestli nám tohle to vůbec vykyne. V kynoucí místnosti se stal klasický zázrak a vykynulo to. Jako to těsto by mělo být správně tuhý, takže jako ono tuhý docela je. Jediný, co mě štve, že je málo jako nadejchaný. Uděláme 8 válečků, takže to bude vlastně 2 várky toho. Z těsta si uděláme takovýhle válečky, takže to začneme takhle navíjet na to. Jsou to fakt jako takový kremrole spíš. Ještě to takhle rozválíme, aby to bylo placatější a trošičku širší. A aby to hlavně drželo ten tvar, aby se nám to v troubě nerozlepilo. Trdelníky si teďka potřeme lehce bílkem a ještě takhle, jak jsou vlhký, tak je vlastně namočíme takhle ve skořicovém cukru. A do trouby s nimi. Koukejte, jak jsou krásný ty trdelníky, fakt se povedly, teď ještě, aby se dobře upekly. Troubu máme rozehřátou na 200 stupňů, zvolili jsme takovouhle techniku, to nespadne. Trdelníky jsou hotový, myslím, že se hodně povedly, minimálně na první pohled to tak vypadá. Trochu jsem se bála, že nepůjdou sundat, ale sjíždějí úplně krásně. Už jenom ochutnáme a uvidíme, si můžeme otevřít stánek. Ochutnávka našeho prvního trdelníku. Je moc dobrý. Chutná stejně jako na staromáku.
chutná samozřejmě líp než na Storomáku, ale ne, je fakt dobrý. Je nadejchanej. Právě, že extrémně úplně. Koukej. To vypadá úplně fluffy. Další odborná porota zhodnotí, jaký je trdelník a jestli stojí za to dělat další. Úplně. Děláme to vlastně na 4 trdelníky ještě a ono tím, jak to tahneš, tak to takhle splošťuješ. Co tam nadáváš, Miu? Šťastný nový rok! No já jsem zvědavá, jak bude kocour reagovat na nový rok, až tady všude budou na chytle. To není pro koťátka. Příště ti uděláme tvoje cukroví, ale tohle bys nepapal. Teď to zase klasicky potřeme bílkem, ten je tam teda z důvodu, aby ten skořicový cukr lepil. Nasáčkoval se sem kocour zkontrolovat kvalitu. No a máme je takhle připravený a opět je dáme na 200 stupňů. A pečeme 5 minut. Původně teda jsme mysleli, že 10 až 15, ale protože naše trouba peče fakt hodně rychle, tak jenom 5. V mezičase se 100% věnujeme kocourovi. Mně se na něm hrozně líbí, že je takovej socializovaný, že mu úplně jedno, kdo ho vezme do ruky nebo kdo ho hladí, no, kdo ho chová, kdo na něj šahá. Oblíbí toho, kdo prostě se věnuje. Kocoure, ty máš třpytky na voku. Kde jsi zase les v tom stromečku? No, ty si to užíváš teda. On už je ode mě zvyklý, že mu vyndávám ospalky, tak on je úplně v klidu. Tady hezky lov kaničky, jak uchlácholit kocoura. Vemte si mikinu s kaničkama. Ano, ty jsi šikovnej. Tak tohle je výsledek našich trdelníků, podle mě vypadají úplně nádherně, chybějí teda 2, který už nekosnět, vlastně 3, který jsme snědli my s Andy na půl, ale jinak je to fakt úplně top a vypadá to přesně tak, jak má. A chuťově je to teda ještě lepší, než jsme původně čekali. Tak jsme se pořádně najedli, venku už se setmělo a to znamená, že každou chvíli by měl dorazit už Mikuláš, uvidím. Takže? Se jdeme podívat, jestli nám tady něco nechal. Nebo pustíme ho dovnitř, nám nabídneme mu cukroví, když jsme ho tady tak krásně upekli. Já jsem trošku zlobil, tak radši ne. Tak ale když jsi trochu zlobil, aby tam vůbec pro tebe něco bylo, třeba tam je jenom něco pro mě. To je poprvé, že tady nemáme kukátko, že se nemůžu peněz. To jo, no. Baf! Jsi snelek. On už odešel. Ale máme tu dárečky. Vezmeme oboje a pak si to rozdělíme podle toho, komu je co adekvátní a kdo má co rád. Kocoura jeho první Mikuláš nechal úplně chladným. Za to mě teda ne, protože já se těším na svoji nadílku. Počkej, ještě nevíš, která je tvoje. Podle věcí, který má kdo rád. A ty máš tady ještě žradlo. A je tady i dárek pro někoho dalšího. Kocoure, Mikuláš ti přines dárky, i když jsi zlobil. Chryso, máš tady dárečky. Co tam vykukuješ? Mikuláš ti něco přinesl. Tvojí oblíbenou zmrzlinu, tu, kterou si úplně už rozcupoval, tak ti Mikuláš přines novou. Líbí se ti, kocoure? Takže já se jdu podívat, co mi Mikuláš dones. Mám tady milkový čokolády, je ledový čokolády měl. Kinder vajíčko. Se seznamuje se zmrzlinou. Pisali jsi? Mikuláš ví, že mám rád pizzu a ví, že mám rád bombony, takže mám pizzový bombony. Dál tady mám kaky a ještě tady mám marakuju mňam. Já jsem dostal peníze. Já se rozdělím s penězma a ty se rozdělíš s marakuju. Kolik stojí marakuja? Mandarinky, bombony a to největší nakonec. No to není to největší nakonec, to největší nakonec tě ještě čeká. Protože vzhledem k tomu, že máš svátek, tak jsem se rozhodla, že ti krom Mikuláše zařídím nějaký ten dáreček. Aspoň to tak hezky tematicky vyšlo nakonec. Taková drobnostka. Komiks SpongeBoba. Příběhy ze zakletého ananas. Všechny komiksy se SpongeBobem jsou hrozně hezky nakreslený. Ty se jdeš za náma tady přidat. Jsi tady zase nadspal k tašce, viď? Za chvíli do ní vlezeš. No, že mě to nepřekvapuje. Tak já taky děkuju za dáreček svátku. Já taky děkuju za dáreček Mikulášovi. Jenom tak jako pro upřesnění, nemenuju se Mikuláš, ale Najos Nikolaos je řecky svatý Mikuláš. A to by bylo z dnešního vlogu všechno. Můžete se těšit zase na další, který vyjde brzy a zatím se mějte krásně. Ahoj.